Zdravím svárníky. Dneska jsem u sebe na střeše. Dosundávat tady amorfní panely, abych vám o nich taky něco natočil a budu je hlavně měnit za ty, co mám dole, tam doplňovat. Nicméně jsem vám chtěl ukázat, jaký jsou super stromy. Já vám rostou u baráku. Koukněte, co to na té střeše dělá. Když pominu, tady je provoz hrozný zase dneska. Když pominu ten bordel, co jsou listy a spol, tak mrkněte, jo. Dva mizerný stromy, prostě padá z toho nehorázný bordel. Ale takovýmhle stylem, jo. Že člověk přijde a tohle tady z těch panelů jako tahá. To je prostě super. Jo, mám trošku obavy, až si sem ty panely dám všechny. Co to bude dělat? Stromy patří správě a údržbě silnic. Už jsem si s nima o tom párkrát psal. Nevím, jestli je tohle normální. Jakože z toho padají takovýhle klacky mě tady na barák. Jo, ten strom stejně umírá. Prostě tam je kuka už úplně dead. Tady ta následuje, to je vidět, jak už je to taky suchý. Tamhle ten druhý ještě docela drží a taky z něj padají krásný kusy. A tohle to prostě takhle tady funguje. On samozřejmě ten zelený humus, ten mech, to k tomu patří. To je taky jenom kvůli těm stromům. Jo, kdyby tu nebyli, tak tam není nic. A to jsem tady byl, jo, ještě nějak v průběhu zimy. Na podzim jsem dával pryč ten mech. Dával jsem sem takhle dráty měděný. Jo, někdo by mi radil, že když tam dám mědění dráty, že už to neporoste, tak evidentně to nepomohlo. A to jsem to na podzim i odrbal, že tady nebyl skoro žádný ten mech, normálně jsem to bral kartáčem. A mrkněte, prostě to jsou, tady ten drát normálně zarost do toho. No to je neuvěřitelný, co to je prostě za bordel. No jo, no, nedá se nic dělat, já jsem ten barák stavil v době, kdy tady ty stromy byly, takže jsem tak nějak tušil, že z toho nějaký bordel bude, ale nečekal jsem, že to bude takováhle katastrofa. Jo, když se kouknem tady na tu stranu, tam taky vidíte, že to je zasekaný zatím. Jo, tak tady jsme u mě na střeše. Pár těch panilků tady mám, no. To jsou takový mizerný, jo, ty má někde nějakých 200 W slabých. Ještě koukám, tamhle jsou nějaký problém, nevím, jestli na to spadla nějaká větev. Jo, budu se to na to muset trošku podívat. Ale teda toho bordelu je skutečně, mrkněte na to, jak to tam drží pod těma panelama. Jo, takhle mám nějaký panilky tady. Tamhle jsou taky. A pak je mám ještě i na špičce, já tam dojdu. Dneska je krásně. Tady ta střecha tam mě mrzí, na to jsem to nedal. Jsem si říkal, tady to nebude potřeba. A lituju toho dotečka. Ještě pořád vymýšlím, jak to udělat. Jo, tady jsou další. Takže pár jich tu je. No, v podstatě ty mi vyrábí už několikátý rok. Mám tady ty dráty takhle na prasáka. Bohužel. Jo, furt jsou jiný srandy a zatím to takhle funguje, tak to nějak řeším. No to přijde, to je čas, až budu mít hotovo všechno okolo, tak to bude dobrý. Koukám tam na ten profil, taky trošku rezné. No, není to nerez, není to hliník, ale bylo to v podstatě téměř zadarmo. Takže o tom to je v dnešní době, ale koukněte na to pod těma panelama, to je masakr. To je opravdu masakr. Jo, jinak tady to jsou zase polykrystaly, k tomu jsou tady nějaký monokrystaly. Jo, to jsem nekrát prostě zkoušel, 10 panů asi za 5000. Oni fungujou, jo, stejně tady pod těma stromama by mi asi nic pořádného nedali. Takže vyrábí aspoň takhle. A ten provoz, to je hrozný. No a teď teda budu sundávat tyhle ty fešáky. Já vám potom nějaký video o nich taky natočím. Jo, to jsou klasický polykrystaly, teda pardon, amorfy, jo, úplně ty původní, nechci kecat, asi měli nějakých 100 W, nebo snad se zhodu ještě štítek. Jo,
taky jsem vymýšlel, jak je tady přichytit. Měl jsem nějaký profily, co mi zbyly z polikarbonátu. Jsem si kdysi dělal nějaký přístřešek, tak jsem to na to použil. Ono to docela fungovalo. Dobrá, do montit a jenom jsem vám chtěl v rychlosti ukázat, jak to tady třeba mám já, no a jak mě teda zlobí ty stromy, protože to je opravdu neuvěřitelné. Jo, kdybych to na podzim nedrbal, tak neřekl ani slovo, ale vydrbaní to je a stejně to tady narostlo. Jo, tady teď přidám ty panely, tamhle ten ještě budu muset asi trošku porovnat, ono to vychází, že by se mi to mělo vejít, že když s tím trošku cuknu, tak v podstatě bych tamhle ten krajní dal ještě víc na kraj, co to půjde, když už to ne. Jo, v tu chvíli by se tenhle ten CZP, tak by se mu dal taky na výšku. Uvidíme, doufám, že to kopne. No a tady potom bych chtěl napravit dalších teda 10. Jo, ty by mi se sem mohli vejít, až tamhle ty sundám, takže snad to jde. Taky si říkám, že jsem sem nedal ještě tu jednu štupu, že jsem mohl přidat ještě další řadu, ale to tak bývá, ne? Člověk si říká, ale to stačí, už nebudu dávat další a ono je tak droga. Namontujete jeden, řeknete si přidám ještě jeden, ono to dává, no a koukněte, mám jich tady už prostě desítky. A pořád to není dost. Ještě furt musím topit i elektriku normální, že třeba je zatažíno a dlouho zima. Dobrá. Ještě rychlý doplnění. Panel už je odmontovaný, půjde za chvilku dolů. Mrkněte, co bylo pod ním, jo? To už jsem nějakou větvičku vyhodil. Je vidět, že to je mokrý a plný bordelu. Jo, mrkněte, ta výška není zase tak špatná, ale stejně prostě tenhle ten bordel se tam na tom drží. Jo, takže jestli vám můžu poradit, máte tam někdo taky stromy, těch panelů třeba, jo, protože ne vždycky ty podmínky jsou ideální, anebo máte taky šindel, jako já tady, dejte si ty panely co nejvíc to jde, jo, protože toto opravdu nikdo na té střeše mít nechce. Jo, je vidět, jak ten panel prostě, jak to rostlo kolem něj, drbet, no, ale ten side pod ním, to je opravdu jako super. Já budu muset tady všude natáhnout asi měď. Jo, teď jsem si někde dočet, že když se zatáhne nějaký proužek měděnej, prostě třeba 4 cm, takže prý to všechno zabije, jo, ale oni to tvrdí i po tom pozinku, jo, že ten pozink taky oxiduje a že ten taky to má pomoct, no nevím, jestli tamhle to třeba pomohlo, ale když vidím, jak to roste přímo pod tím. Opravdu, jestli někdo víte nějaký fígl, jak se zbavit toho mechu na té střeše, dejte vědět, jo, do komentů. Poraďte starý babský rady, já vím, nějaká modrá skalice někdo psal něco o nějakým vápně, jsem se dočet. Prostě poraďte mi, co by vás napadlo, jak se toho zbavit. Protože opravdu, ta je schopný tu střechu za pár let úplně zlikvidovat, jo. Ono to proroste, že jo, ty kořínky pod tu šindel. Jste stále všechno je špatně v tu chvíli. Dobrá, já se jdu poprosím panílkem, odnesu dolů a natočím vám o něm nějaký videjko.